jdeme se zbalit do New Yorku. Krásná luxusní dovolená v New Yorku. Jediný problém je, že jsem tam vůbec nebyla. V dnešním videu vám chci ukázat, že ne všechno, co vidíte na sociálních sítích, je pravdivé. Dokážu to a budete mi věřit? To se dozvíte v dnešním experimentu. Jdeme na to! Momentálně si teď všichni myslí, že jsem v New Yorku a já začínám točit tohle video. Takže a všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video bude experiment. Pokud mě nesledujete na Instagramu, rovnou můžete začít, pokud chcete zažít další takové experimenty nebo různé challenge. Tohle bude, si myslím, můj úplně první experiment, který má celkem hlubokou pointu, kterou vám chci zmínit i tady na začátku videa, aby se tady nenašli lidi, kteří budou třeba naštvaní za to, co teďka právě dělám, že vlastně fakeuju ten trip do New Yorku. Takže to vám hnedka vysvětlím, proč jsem to udělala, ale challenge dělám celkem často na mém Instagramu, takže mi určitě můžete dát follow a třeba se účastnit další nějaké challenge. Vím, že se tady najdou asi nějací lidi, kteří budou naštvaní, ale chci vám říct, že tady ten fakeový trip jsem neudělala kvůli tomu, abych se vám třeba vychloubala nebo tak, jako nikdy v životě jsem se nevychloubala něčím, co jsem neudělala nebo... kde jsem nebyla, přijde mi to jako blbost a proto vám chci říct, že kvůli tady tomuhle to rozhodně není. Kdybych se chtěla vychloubat, že jsem byla v New Yorku, tak asi netočím tady to video, že jo? To bych vám o tom ani neřekla. Ale má to trošku hlubší pointu. Chci vám všem ukázat, že na sociálních sítích se dá úplně všechno sfejkovat. Jakože úplně všechno. Můžete si zúžit pás, můžete si zvětšit prsa, zadek, dát si nějaký hezký filtr na obličej, jakože máte prostě dokonalý obličej, bez žádných pupínků, bez žádných nedokonalostí, můžete... Cokoliv můžete i sfejkovat takovýhle nějaký trip. Nevěřte všemu, co vidíte na sociálních sítích. Trošku chci i navázat na to, když mi píšete, jak mám dokonalý život, že prostě byste chtěli jako mít život jako já a že nemám vůbec žádné problémy. To, že to nedávám na sociální sítě, neznamená, že nemám žádné problémy nebo nějaké věci, které neřeším. Samozřejmě taky mám prostě nějaké chvilky, kde je mi smutno, kdy není všechno v pohodě, kdy jsem z něčeho smutná, ale na ty sociální sítě to jenom nedávám. A proto vám chci říct, že jsem stejný člověk jako vy, jako každý jiný, a taky mám nějaké svoje problémy, nějaké svoje věci, které prostě jenom na ty sociální sítě nezdílím. Takže proto jsem vás takhle chtěla uvést jakoby do děje, do toho videa, že právě si uděláme takový experiment, jestli se dá ta cesta sfejkovat. Já si myslím, že jako dá. A proto si to dneska zkusíme. Takže doufám, že to chápete a my můžeme jít na video. Mám několik částí, které potřebuju splnit, nebo jsem potřebovala splnit. Jako je například letiště. Kdybych někam jela, ať už do New Yorku, nebo někam do Anglie, nevím, kamkoliv, kdybych jela letadlem, tak bych určitě dala fotku s kufrem někde u letiště, protože prostě vím, že bych to udělala. A bylo by divný, kdybych vám jen tak jako posla fotku, že haha, jsem v New Yorku, tak to bylo takový divný. Takže proto jsem jela na letiště, abych tam nafotila nějaké fotky a aby to bylo trošičku víc důvěryhodný. Jedeme na první misi a to je letiště, takže já jsem se převlíkla do teplákovky, protože kdybych jela letadlem někam, tak hlavně pohodlně, takže jsem si vzala tady tu šedou teplákovku, protože dneska hezky, tak jsem si vzala kšiltovku a jedeme s mamkou na letiště, nafotíme tam nějaké fotky, možná tam natočím nějaké storíčka, jak odlítají letadla a tak. Jedeme na brněnské letiště. Každopádně schválně si toho někdo všimnul, protože z Brna prostě žádné lety do New Yorku neletí. Takže uvidíme, jestli si toho někdo všimne. Thank you.
Tak, už jsme na letišti, každopádně nikdo tu není, no možná dva lidi a všechno je tady zavřený, protože tady žádný lety jakoby neletí, že jo. Tak jsme si tady nafotili nějaký fotky, já jsem se natočila storíčka a jdem zase zpátky. Jako ty páni, co tady pracují, tak jako divně koukají, ale tak nevadí. Před dvěma hodinama jsem vydala post a ty fotky z toho letiště a musím vám říct, že mi přišlo tolik zpráv od mých kamarádů, kolik mi jako snad nikdy nepřišlo. Vám chci říct, jak si vede můj post z letiště po 3 hodinách, takže má 211 komentářů, což je hodně. Další část byla najít nějaký apartmán, protože věděla jsem, že nebudu vám předávat fotky někde u velkých budov nebo někde prostě po nějakých památkách v New Yorku, protože tam nejsem. Takže jsem musela aspoň vymyslet nějaký apartmán, kde bych třeba vyfotila nějakou fotku. Takže nás napadlo s mamkou a se ségrou, že bychom mohli jít do Prahy a vyfotit tam nějaké fotky z apartmánu. Proto, pokud jste sledovali můj vlog z Prahy, mimochodem, kdo ho neviděl, tak se určitě mrkněte, tak kdo ho sledoval, tak víte, že z apartmánu jsem moc nenatáčela, nebo vlastně skoro vůbec. Přitom, kdybych ten apartmán nepotřebovala, tak samozřejmě, že bych vám udělala hotel tour, jo, nebo room tour, jakoby. Protože to dělám vždycky v každém vlogu nějakým cestovním, tak vám ukazuju, jak vypadá náš hotel. Tady jsem to právě neudělala, protože jsem to potřebovala na ty storička a na ty fotky. My, jak jsme se balili do té Prahy, tak jsem to rovnou i využila a vyfotila si, nebo udělala jsem bumerang toho, že někam jako letím. Já si jdu vzít kofr a jdeme se zbalit do New Yorku. Juhu! Když už tam jsem v té Praze, že bych mohla teda vyfotit v tom apartmánu, ale asi bylo divný, kdybych byla v New Yorku a fotila se jako jen tak v apartmánu, tak prostě bylo by to divný. Tak jsem si říkala, že bych mohla nakoupit nějaký americký sladkosti v Praze, protože tam jsem si vyhledávala, že tam mají spoustu candy shopů s různýma americkýma sladkostma, takže že bych je mohla nakoupit, koupila bych si pár, vyfotila bych se v apartmánu, že budu třeba pro vás dělat video, ochutnávám americké sladkosti nebo něco takového a bude to trošičku víc uvěřitelný. Krásný den, my už jsme vyšli z apartmánu, jsme tady u Grébovky a jdeme teďka na ty americké sladkosti se podívat. Vyhledávala jsem si, kde to přesně je, takže pojedeme tramvají a nebo šalinou, já vím, že to pražáci nemají rádi, ale prostě my používáme šalinu, takže pojedeme šalinou a najdeme je, pak pojedeme do apartmánu a vyfotíme tam nějaké fotky. Já mám teda v plánu si koupit jenom ty Flipsy se to myslím jmenuje, jsou to takový malý preclíky obalený v čokoládě, tak to mám v plánu, protože už jsem je měla, ségra byla v Anglii, tak je dovezla a jsou fakt dobrý, takže doufám, že je tam budou mít a vyfotím nějaký dobrý fotky v New Yorku. Tak, našla jsem, co jsem chtěla, takže si budu brát tady tyhle s čokoládou, ale mají tady i různý další příchutě. Tak ségra tady ještě našla tady ty Chupa Chups pití a to jsem vždycky chtěla zkusit, to vždycky ukazovali v těch ochutnávám americké sladkosti. Takže asi jedno vezmem, který? To nemám vzít. Možná to pomeranč. To není pomerančový. Mango, tady je pomerančový. Dobrý. Děkujem. Nashledanou. To mělo být pro mě, ne, když jsem si to koupila já. My už jsme dorazili, mám tady tašku z candy store, kde jsem nakoupila pár sladkostí. Moc tam toho nebylo, čekala jsem, že tam těch sladkostí bude víc, takže jsem vzala i nějaký, který jsou jakože čínský, ale tak to nevadí. Takže vám je teďka půjdu ukázat. Vybrala jsem si tady tento outfit, půjdem to vyfotit u téhle postele. Takže mě fotí asi ségra nebo mamka s asistencí, takže jim moc děkuju, že mi tady s tím pomáhají. A jdeme to vyfotit, snad nafotíme nějaké dobré fotky a let's go. Tak, jdu vám udělat unboxing, za tolik věcí jsem nevzala, takže první je tahle cukrová vata, mě zaujal hlavně ten obal, takže to jsem vzala.
Pak tady ty... tady ty poky asi se to jmenuje. Tak to je to čínský, ale tak to vůbec nevadí. Pak tady ty flipsy, to je hlavní věc, co jsem chtěla, naštěstí to tam měli, tak jsem vzala tady s tou mléčnou čokoládou. A poslední, jsme chtěli vzít i nějaký pití, tak ségra našla tady to Chupa Chups. A napadlo mě, že ten pokoj nemusím využít jenom kvůli těm sladkostem, že se mi fotím na posteli, jak to mám namyšlený, ale že můžu využít i třeba tady tu chodbu nebo výtah, protože v tomhle hotelu je 80-90% lidí, kteří mluví anglicky nebo prostě jiným jazykem než česky. Takže proto jsou tady všude anglický nápisy a tak, což by mohlo být super na tento můj experiment. Takže jsem si vzala kartu, teď pojedu výtahem. Tak tady máme takovou tabuli. A jenom oddělám ten hotel, nechám to takhle. A tady je to česky, takže to tady nebudu dávat. Ale tady to vypadá to pěkně a je to tady celé anglicky, takže... To vyfotit. No ale víte co, já jsem blbá. Já jsem zapomněla to hlavní a to je mobil. Takže já jdu zpátky pro mobil, protože ten jsem si zapomněla v pokoji. Třeba jsem tam vyfotila takovou fotku tabule, kde je jakoby snídaně a musela jsem zamazat to 10 eur. Protože, kdo víte, tak v New Yorku samozřejmě nejsou eura, neplatí se tam eurama, takže já si myslím, že byste to hnedka poznali. Tak jsem zde, dodat jedničku. A vidíte, tady je všechno anglicky. Tak, teď jdu natočit, že si dávám dezinfekci a... Půjdu jakoby směrem tam, i když mám pokoj na druhé straně, ale tak to nikdo neví. Snažím se tady zachytit opravdu každé detaily, takže tady je třeba vždycky. I tamhle je obraz nějakou kytkou a je tam vlastně ta kytka nějak popsaná, je to anglicky, je to strašná blbost, ale mě to pomůže v tom, že se to dá víc uvěřit. Takže tak, já jsem zvědavá, jestli třeba někdo přijde na to, že to není, že nejsem v New Yorku, to by bylo hustý. A byli byste fakt koumáci, takže... V Praze jsem fotila různé fotky, jako je třeba nějaká, já nevím, skincare, jakože i v koupelně jsem fotila nějaký fotky, využila jsem to maximálně. A v té koupelně, to bylo super, v té koupelně byl šampon a shower gel, myslím, tak tam byly takový dva, já vám tady dám někde fotku. A to byly přesně šampony a shower gely, které dávají v hotelu v New Yorku. Já jsem zrovna asi dva dny předtím, než jsme jeli do té Prahy, tak jsem viděla video od jedné americké youtuberky, kterou sledu. A ona byla právě v New Yorku a ukazovala tam přesně tady ty šampony a shower gely, co byly vlastně v tom hotelu v Praze. Takže se mi naskytla výborná příležitost, takže jsem se s nima musela samozřejmě jak vyfotit. Já jsem teď přišla ze sprchy a napadlo mě nějaký storíčko, jakože skincare rutina nebo něco takového, protože v tom vlogu v Praze nebudu tady ukazovat tuhle koupelnu. Tak, storíčko máme. Bude to něco jako skincare stories, takže super. Máme to hezky naplánované a... Já se jdu teď rozmazat ten krém, co jsem si tady napoplala. Taky vám samozřejmě by došlo, kdybych tam se fotila v apartmánu, ale žádné storíčka z New Yorku by nebyly. Takže jsem poprosila moje dvě kamarádky, Báru a Aničku, za to vám chci holky moc poděkovat, protože mi poslali storíčka a různé fotky, které vyfotili v New Yorku, když tam byly, takže holky, děkuju moc. Pak jsme přijeli domů z Prahy a říkám si... Je to pěkný, ale ještě něco tomu chybí prostě, něco tomu chybí a tak jsem si řekla, protože mě vlastně napadlo, že v IKEA, v XXL Lutz, v Mebelix a tak mývají různý takový ty jakoby pokoje, kuchyně a tak, které vypadají dost reálně, tak mě napadlo, že bych se tam mohla vyfotit
a brát to, jakože prostě jsem v našem apartmánu, přitom jsem byla třeba v IKEA. Já jsem si teď namalovala, oblíkla jsem si outfit, protože teď míříme do IKEA, do XXL Lutz a různých tady těch obchodů, kde mají vystavený ty pokoje a kuchyně a tak, takže se tam někde chci vyfotit. Vzala jsem si i oblečení na převlečení, takže mi držte palce a doufám, že to bude v pohodě, když tam něco vyfotíme. A přemýšlela jsem, že bych se asi chtěla vyfotit u kuchyně, protože tu tam ještě nikde nemám. Jakoby nafocenou na storičkách, nikde tam tu kuchyni nemám. My jsme byli v tom Lutzu a teď já jsem měla vyfocenou už kuchyň, už jak jsem v obyváku, jak si čtu a tak, tak jsem si říkala, hele, to už stačí, jako stejně tam jedu jenom na chvíli, budu to asi fejkovat jenom 3 dny, takže jako to už je až moc fotek. Tak jsme jako už jako chtěli jít pryč a teď jsme si všimli, že tam je prostě taková stěna, kde jsou tam vlastně budovy jako z New Yorku a teď jsem si říkala úplně, wow, to je skvělý, využiju to a vyfotím si u toho nějaké fotky. První spot je za náma, já se jdu teď převlíknout tady do toho oblečení a jdeme do druhého obchodu. Teď tu máme ten hlavní den a to je vydávání těch fotek. Já jsem teda vydávala už včera fotky s tím, že jsem vydávala teprve, že jsem jako na letišti, že pojedu jako někam, ať o tom víte. A dneska, teď je právě 9:15, ale dneska jsem vydávala všechny ty fotky, že už jsem jako v New Yorku a tak. No mám tady nějaké poznatky, které bych vám v tomhle videu chtěla říct. První chyba, co jsem udělala hnedka na začátku, tak byla, že jsem vydávala fotky z letadla a kamarádka mi poslala 2 fotky z letadla. První byla, když do toho New Yorku jela, druhá byla, když jela z New Yorku. Jenomže já jsem si toho nevšimla a říkám si, že bych mohla využít obě dvě v ten jeden den, protože první byla fotka za dne a druhá, když už se stmívalo, tak jsem si říkala, že jako mi to tak jako navazuje, že se stmívá, tak jsem to tam chtěla udělat. Jenomže jsem si nevšimla, že to křídlo je na každé fotce úplně jiné a za druhé, že je to otočené samozřejmě, že jo. A někteří si toho už všimli, naštěstí jsem to stihla odstranit, myslím si, že celkem brzo, myslím, že jak možná po 10 minutách nebo po 5, protože mi to hnedka psala sestřenice, jakože haha, to je prank, protože to máš jako naopak a já si říkám, a jo, no sakra jako. No a když jsem byla na letišti, když jsem ty fotky fotila, tak tam byly 2 slečny, jo, tam to letiště bylo úplně prázdný, byly tam nějaký 2 slečny, jedna s nějakým přítelem, druhá s mamkou. Kdo tu není? No možná 2 lidi. A říkám si, hele, v pohodě, jako nevypadalo, že by mě nějak poznali, říkám, jo, dobrý. No a v ten den, kdy jsem vydala vlastně fotku z toho letiště, tak mi napsali do directu, že mě tam viděli 2, takže skvělý. Kamarádka mi poslala i fotku toho jídla, co jí tam donesli, takže to mi přišlo super, že to můžu využít, akorát na těch krabičkách bylo teda datum 2018, tak jsem to zamazala, trošku jsem se obávala, že
jako na to někdo přijde, ale naštěstí na to nikdo nepřišel. Samozřejmě mě by ani nenapadlo, jako kdybych byla a follower nějakého třeba influencera nebo tak, tak by mě ani nenapadlo zkoumat ty fotky takhle do detailu. No a do New Yorku z Prahy, ne z Brna, já jsem fotila na letišti z Brna, myslím, že jeden člověk mi tam dokonce i napsal, že z Brna žádné lety do New Yorku nelítají, takže dobrý postřeh. Každopádně vlastně z Prahy do New Yorku je to 10 hodin to trvá, tak cca samozřejmě může to trvat jako až 12 hodin, myslím. Tak jsem si říkala, že ty stories budu muset nějak jako posunout, protože mám natočené stories z toho apartmánu z Prahy, že už jsem dojela do New Yorku a tak. A vyšlo mi to na 3 hodiny ráno, prosím pěkně, takže já jsem si dala budík o 3:15 a dneska ráno jsem, dneska jsem stávala o 3:45, abych mohla vydat story, že jsem v New Yorku. Samozřejmě jsem se strašně blbě vyspala, protože pak jsem nemohla usnout, takže jsem vstávala asi v 10 a ve 12 hodin jsem začala dávat storyčka jako dobré ráno, protože v New Yorku bylo 7 hodin, je tam vlastně časový posun 5 hodin. Takže v New Yorku bylo 7 hodin, kde já jsem začala vydávat storyčka jako dobré ráno. Proč mi přijde, že si jen z nás dělá srandu a nikam vůbec neodletěla? Protože je to pravda. Však to je IKEA. To není IKEA. To je XXL Lutz. Já moc doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete mě podpořit lajkem. Budu moc ráda, když mi dáte odběr na můj YouTube kanál. Snažím se pro vás videa dělat jednou týdně. A taky, když to video budete sdílet, ať si všichni nemyslí, že jsem byla v New Yorku a ať právě se tady ta pointa dostane mezi lidi, ať prostě víte, že všechno se dá sfejkovat. Právě tady ten experiment vám ukázal, že to všechno jde. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!